Tady je původně Karin a změnila jsem si své jméno, protože dřív jsem se za něj stydila, ale teď už se za něj nestydím. Ale každopádně mám nový štěně a chtěla jsem pomoct i novým pejskařům, kteří třeba neví, co psům koupit. A tak jsem si říkala, že udělám review nějakých produktů, které jsem včera koupila pro svoje štěně. A teď vám ještě udělám review produktů. Tohle je hračka ve tvaru krávy, která píská a vím, že většina štěňat hodně kouše. A bylo mi doporučeno, že mu mám koupit takovouhle hračku, protože když on ji doskouše, což předpokládám, že udělá, tak vevnitř je schovaný ještě míček, který taky píská. A je to takový ten klasický s ostonama, takže si myslím, že by se mu mohl líbit i potom ten míček. Ale s kravičkou je spokojený. Kravičku má hodně rád a hodně si s ní hraje. Takže pokud někdo neví, jakou hračku koupit psovi, který kouše, tak doporučuji tuhle krávu, protože fakt se mu líbí. Já jsem taky včera koupila v pet centru hřeben na vyčesávání. Takovýhle dvojstranný, který je, tahle strana je na masážní, jako na odstranění takových těch velkých chuchvalců, který se mu tam zaseknou a nejde mu to třeba bodláky, anebo zacuchaná srst, anebo takhle, třeba pro dlouhosrstý. A tohle je na zjemnění srsti. Zatím jsem to na něm moc neskoušela, protože když jsem to včera zkoušela, tak se mu to moc nelíbilo. Ale chtěl to furt kousat, takže nevím, jestli to je úplně dobrý, protože tady to strašně pelichá. Úplně šíleně. Včera jsem měla postel plnou prostě tohohle z toho černýho. Jo, těchto z těch vlasců. Ale jinak jako vidíme, jak to bude, až ho vykoupu, protože si myslím, že to budu zkoušet spíš, až ho vykoupu. Teďka jsem ho koupala nedávno, takže teďka ho koupat nebudu. Nebudu ho trápit zbytečně, že jo. Dál jsem mu taky koupila obojek, protože původně měl úplně takovýhle prostě obojek, ke kterému měl i vodítko samozřejmě, který mám teďka v ruce. Obojek je momentálně v prádle, protože jeho to strašně kousalo. Tady ten silon, to je silonový. A prostě se furt drbal. A mně ho bylo strašně líto, tak jsem ho sundala. A koupila mu novej kožený. S ním jsem zatím spokojená. Občas se drbe, ale zatím pořád nevím tu příčinu. Někdy se prostě jako spálí o kopřivy, takže možná i jako kvůli kopřivám se drbe, ale jako, že by se drbal vyloženě kvůli obojku, mně zatím nepřišlo. Zatím se drbal jako všude možně, takže jako zatím asi dobrý. Budeme doufat, že to takhle vydrží. Dál jsem mu taky koupila takový tyčinky na vyčištění zubů a dechu psa. Ty teď momentálně nemám u sebe, ale s nima moc spokojená nejsem, protože jemu se moc nelíbily a moc mu nechutnaly. Takže ty mu asi už radši kupovat nebudu. Zatímco mýmu druhému psovi, který mu je rok, tak to chutnalo a snědl to skoro celý. Nechal asi takovýhle kousek. A ono to je asi takhle velký, takže jako nechal tohle, takže to není tak zlý. Jo. Kromě toho, že jsem byla v pet centru, jsem taky byla v Penny nakoupit tyhle ty dlouhý piškoty, určitě všichni znáte. A používám to jako pamlsek pro Majla. A jemu očividně to chutná, to vidíte sami, jak prostě reaguje na piškotky. A dobře se mi s tím učí povely. Už mu 2 povely a to jsou mu 2 měsíce. Popros. Hadnej. To byl první povel a taky už si umí sednout. Což jako ve 2 měsících je úplně prostě skvělý. Ohromný. Jo. Takže tohle jsem koupila v pet centru. A když tam sežere to maso, který na tom je, to je takový to normální kousací pro psy, tak tam má hračku zároveň aj. Takže si myslím, že by se mu to mohlo líbit. Zatím se s tím hraje. Zatím asi nepochopil, co to je, takže zatím si s tím hraje. Tohle je zkouška
kostičky, ve které je hračka. A jdu vyzkoušet, jestli to jemu bude chutnat. Jo? Mám to poprvé. A on ještě malinký. Takže uvidíme. Budeme doufat, že mu to bude chutnat. Jo, dostaneš to. Vypadá to, že na to má docela chuť. Že se mu to asi líbí. I tvarově, protože to vypadá jako krocaní. Tam bylo napsané, že to je krocaní stehno. Takže... Miley, nech to. Milo. Nech ty nůžky. Koukej. Co to je? Chceš to? No? Myslím, že nejdřív musí zjistit, co to je. A pak teprve to třeba bude jíst a tak, ale vypadá to, že se mu to líbí. Je to dobrý? Líbí se ti to? Myslím, že se mu to líbí. Každopádně, to je pro dnešní video vše. Je to pouze prostě taková rada pro nový pejskaře. I já jsem v podstatě nový pejskař, protože psi jsem sice měla, ale vždycky byly takový rodinný, že nebyly vyloženě moje. Tohle štěně je moje. Takže můžu teďka jakoby vidět z té perspektivy, jaký to je mít prostě svýho vlastního psa. A můžu třeba poradit někomu, kdo se s tím neví rady. Není to žádný, jako že musíte udělat tohle, musíte udělat tohle. To ne. To je jenom prostě rada třeba pro začínající pejskaře, kdyby si nevěděli rady, co mu koupit a co mu třeba bude chutnat a takovýhle. Každopádně, jak říkám, určitě jsem spokojená s obojkem, určitě jsem spokojená s tou krabičkou. Jak to bude s tím masem, nevím. Zatím to nechal bejt teďka. Hrál se s tím chvilku, ale už to nechal bejt. Takže uvidíme. Každopádně to je pro dnešní video vše. A uvidíme se u dalšího videa.